Tak já losuju, losuju. První otázka. Milane, jaká je tvoje nejoblíbenější koledna? Koledy já moc rád nemám, takže my si to určitě nepouštíme, ani si nespíváme moc, takže já asi tady asi žádnou. Jezdím. Tak moje nejoblíbenější koleda je Narodil se Kristus Pán, protože já si ji vždycky spojuju s filmem Pelíšky a s tou vtipnou scénkou tam, takže asi tam. Já musím říct, že my taky žádnou nespíváme, takže taky musím říct, že asi žádná. Přesně. Já jo, vylosuju tady nějakou parádní. Jak budeš trávit Vánoce a volno? A už máš nakoupené dárky, Martina? Tak já budu trávit Vánoce s rodinou a volno víceméně taky. A dárky nakoupení nemám ještě, na to si myslím, že ještě dost času. Takže já jedu dneska, doufám, po tréninku do Žace a tam budu s rodinou a s přítelkyní a dárky budu asi pondělí, úterý schánit. A jak si to užiješ ty, Jirko? No ne, tak já dárky už mám. Už jsem nakoupil všechno a budu doma s rodinou trávit Vánoce. Takže, budeš si dávat nějaké novoroční předsevzetí, popřípadě jaké, Jarno? Já si nebudu dávat žádné, já jsem takhle spokojen, jen možná teda, aby jsme trošku víc vyhrávali, jinak to je vše. No já jsem si minulý rok dával předsevzetí, že budu hodně číst, to jsem moc nesplnil, tak to zkusím znovu. A já si určitě žádný předsevzetí nedám, protože... Jedu furt stejně. Děkuju. Jdu to mám rovej, ne? Zatím jdu super, víc. Talk show. Talk show. Plná otázka na všechny tři spoluhráče, takže si vyberte odpověď. Tak já položím. Já bych se chtěl zeptat Jirky Bilka, jestli jako, trávíš Vánoce klasicky česky, nebo jestli si něco přebral z Německa, jak tam dlouho byla, nebo i z Polska, nebo jestli se tam jako něco takhle naučil, nebo jsi byl vždycky v Praze, nebo tak. Milane, já jsem patriota. Normální kapr a salát a klasika, dárky, všechno normálně, jak to dělají asi většina lidí tady v republice. Ano. Já bych se chtěl zeptat Milana. Proč? Protože vím, že tvůj bráka má malý děti, tak jestli budeš utrácet víc peněz za dárky jako za svoji přítelkyni nebo za svoje jakoby příbuzný z bráchové strany? To je hodně zajímavá otázka. Já si myslím, že to bude tak napůl, že asi přítelkyně možná bude mít mín dárku, ale možná to bude o něco dražší a děti budou mít víc dárku a nějak to tak nějak vyjde stejně. Martina, s kým ty budeš trávit Vánoce? Já budu trávit Vánoce u rodičů, protože a jelikož budu trávit Vánoce u rodičů. Ne, já bych to vůbec bych to nerozebíral, protože to se nebudu moc pouštět. Tak jsem dobře, na co jsem tam. Tak jsem ty jsi měl nějakou otázku. Tak já mám další otázku, tak vidíme nějakou. Co si ti vůbec vybaví, Milane, když si řeknu Vánoce? Co se mi vybaví? Tak určitě se mi vybaví stromek. Kapr se mi taky vybaví, i když ho moc nemusím, teda bych ti řekl pravdu. A hlavně se na ně vždycky hrozně těším a že si užiju to volno a budu s tou rodinou přesně, uděláme si pěkný večer. Takže si se mi vybaví jakoby ta pohoda hlavně. Já to s tou pohodou mám podobný. Poslední dobou se mi teda to jídlo vybavuje asi nejvíc. Ale zase taky zároveň se mi vybavuje úplně zbytečný stres z těch lidí okolo, když vidím ty davy, nevím, v nákupních centrech a ve městě, tak to mi přijde jako zbytečný. No, nevím, úplně se mi nelíbí to, že si lidi kupují dárky jenom na Vánoce a celý rok potom ne, takže jakoby má to svý plusy i mínusy pro mě. Pozdrav hezky. Takže mě na Vánoce se baví hlavně klid a představuju si sníh, který nemáme tady a asi... To pravdě ne? Ne. A asi komedie Sám doma. Jednička Vojka. Mu hází na hlavu ty čehly. A už je to tady. Jaký nejlepší dárek jsi kdy dostal? Já nevím, tak já jsem to, co dostanu nebo nedostanu, řešil, když jsem byl malý jako dítě, tak jsem tam nějaký autobalon nebo stavebnice potěšila, ale poslední dobou mi to je nějak jedno, jako já nepotřebuju dostávat žádný dárky, spíš se těším na to, jak bude reakce z toho, co já někomu dám, než abych byl sám nadšený z toho, co dostanu. Tak já musím říct, že to mám podobné jako Martin, ale doufám, že ten nejlepší dostanu od tyhle Vánoce.
Hezká to. No já jsem nad tím přemýšlel a ta otázka mě zaskočila. Ale když takhle vzpomínám, tak mi udělala velkou radost knížka mojí babičky. Dala mi rychlý šípy, taky ty komiksy, jak byly, tak všechny ty díly mi dala jako do jedné knížky a mi udělala velkou radost. Jaké vánoční zvyky doma dodržujete, Jardo? Na vesnici takhle? Že teď je město, takže... U nás ve městě tam dodržujeme tak normální, jakoby vlastně. Dva dny před Vánocem zdobíme stromek, pečeme cukroví, něco už máme, ale stromek, klid, normální večeře, myslím, že obyčejné Vánoce. My zpíváme koledy před přidáváním dárků. No to je tak všechno asi. Kapr, salát, klasik. Já myslím, že mi taky asi kapr, salát, klasik. Ale nedávám si moc kapra, dávám si právě řízeček. A pak stromek a to ostatní. V kolika letech si přestal věřit na Ježíška? To je těžká otázka. To nevím, asi nějak po školce jsem už nevím. Já vůbec netuším to. Asi ještě rád možná ještě věřím, takže to nevím. To už je tak dávno, že už je to taky asi nepamatuju. A ty, Jardo? Já ještě věřím, já jsem mladý ještě. No, co bys nám třem dal k Vánocům a proč? To je pěkný. Tak já nevím, tobě. Já nevím, to by bych dal nějakou knížku asi, protože jsi, jak říkáš, máš víc čtenář. Takže hezky si nějakou hezkou knížku. Dostimu. Možná nějakou knížku? Ne. Já nevím, co jiného do stylu. Nepouští se do nějakých větších akcí. Já nevím. Ne, ty říkám, nepouští se do žádných větších akcí. To zapadá, ne? Tak to řekni, ale ne. Ne, do stylu bych prostě koupil ponožky, nějaký hezký. Má rád teplo. A Jarda by si zasloužil nějakou... Co by si zasloužil hezkýho? Těžko říct takhle z hlavy, ale... Co by si zasloužil, Jardo? Myslím, že by si zasloužil nějakou hru. On má rád PlayStationa, takže... Nebo tady ty nějaký hry, takže by si asi zasloužil nějakou dobrou. To by mě potěšilo, malé, děkuji. No. Co si tě odflákuješ? Tak já, kdyby to šlo, i když se říká, že si zdravý člověk nekoupí, tak Jirkovi bych přál hodně zdraví, protože vím, že s tím má trošku problémy už ve svých letech. Milanovi bych, nevím, tomu bych asi dal ten pytel, který jsme zapomněli na Mikuláši, aby měl s čem vozit ty góly, co dává, aby jich bylo pár ještě. Tak no, Jardovi nevím, no, tak když je z té vesnice, tak něco, aby měl památku na Prahu, nějaký obrázek hezký z vánoční Prahy, jasně. Aby nemusel jako sem vozit celou rodinu vždycky na Vánoce, tak jednou za čas, tak by se na to podívali doma. Takhle. Děkuji. Já už ani nevím, co bych řekl, tady všechno padlo. Já asi bych potřeboval jenom úspěchy na všem. Nikdy už máme, hlavně ať se nám daří. Tak ještě tady otázka, co si letos k Vánocům přeješ? Tak já nemám nějaké speciální přání, mě opravdu bude stačit, když lidi, který mám rád a který mají rádi mě, budou zdraví, budou se mít rádi, budou mít určitý štěstí a to pro mě asi bude dostačující dárek k letošní Vánoc. Tak já taky nemám nic takhle speciální dárek nějaký a jediný co, tak chci být s rodinou, s přítelkyní a i když jsme psali Ježíškovi teda, co by nám měl přinést, jsem si napsal jenom tričko, takže já jsem v tom nechal. No, kluci to řekli tady hezky, Milane, takže asi bych jenom se opakoval, takže štěstí, zdraví, tak bohatě stačí. To máš pravdu. Jaký nejlepší dárek si kdy daroval, Jardo? Tak to těžko říct teďka, ale myslím, že jsi přítelkyni sebe. Zlatá. Ty, Martin, těžká otázka, to je lepší, že to ti
taky se mi dá ty reakce. Já si taky myslím, jako, já si myslím, že pro každý jsem dal. Z reakce to poznáš, ne? Co si myslíš, jako, že udělalo největší radost, nevím, rodičům, nebo ženě, nebo přítelkyni. Nepoznáš, že? Každý dá, znáte se dobře, tak nepoznáš dobře. Já mám přítelkyni krátce, takže jsem úplně nepoznal, ale dal jsem jí hodinky jednou a měl jsem velkou radost, takže tam jsem jako poznal, že jsem udělal dobře. Vám, fanouškům Slávě, bychom chtěli popřát krásné Vánoce, ať je klidně prožijete a budeme se na vás zase těšit v další sezóně.